Zdravím, já jsem Super Kravaťák a dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a dnes to bude lehce informační, i když lehce. Jak se to vezme? Každopádně míří další aktualizace naší oblíbené hry na společný test. Konkrétně to bude tedy aktualizace 1.19. A ne náhodou tady mám před sebou přehled vybavení. O tom budeme hovořit, nebo budu hovořit v následujících minutách, protože aktualizace 1.19 by minimálně co do toho společného testu, ne ještě ve hře, ale do společného testu, měla přinést nový typ vybavení. Ptáte se jaký? Bude to experimentální vybavení, alespoň tak to zatím VGčko nazývá. Bude to skutečně zajímavé. A určitě bude zajímavé si přečíst i vaše názory v komentářích, které, jak věřím, určitě mi sdělíte, nebo nám všem. A zajímavý je ten kus experimentálního vybavení hned ze třech pohledů. Za prvé budete mít možnost ho levelit, budete mít možnost si ho nějakým způsobem upravit. Za další přinese, možná pokud by to šlo do hry, přinese novou herní měnu, jestli to tak mohu říci, budete mít kromě free expu, goldu, kreditu a bonu ještě další, o kterém ještě bude řeč, pomocí téhle měny pak budete vylepšovat tohleto vybavení. No a zároveň nepůjde za tím, alespoň co říká VGčko, získat tak, že byste si ho koupili tak dále, budete se muset vyjezdit. No, uvidíme. Takhle nějak to bude vypadat, vidíte tady tyhle ty tři stupně toho vylepšení. Jak jsem říkal, nejde koupit, nebo nemělo být koupit, mělo by to být možné získat jenom za odměnu, za různé herní aktivity a akce. Uvidíme, ono samozřejmě v průběhu času se to může změnit, já bych typoval, že pokud to vstoupí do hry, tak za nějaké 3, 4, 5 let už to také může být jinak, ale v současné chvíli s tím počítá VGčko takto. No a vlastně to experimentální vybavení by mělo kombinovat dvoje vybavení nebo ještě větší počet vybavení, ať už je to ta konfigurace, ať už je to kalení a podobně. A v některých ohledech dokonce, pak když to budete mít vylepšené, a to se podíváme na tu tabulku, by mělo předčít tady tyhle ty kusy vybavení, to znamená spojit dohromady třeba modifikaci a kalení a mít ještě nějaká ta číslička navíc. Což je zajímavé a teď ještě k tomu, jak to půjde získat, chtěl jsem si to nechat nakonec, ale myslím si, že rovnou takhle to vybalíme, alespoň zase podle toho, co VGčko teď plánuje, tak by to mělo být tak, že se stanou ty odměny, nebo respektive to experimentální vybavení, bude to v rámci zasloužených odměn a stanou se součástí sváteční operace a Battle Passu 2023. Zajímavé, ale v podstatě dá se to z toho odvodit, proč by to tak udělali, protože řekněme motivace některých platit si Battle Pass a mít ten Battle Pass, uhrát ten Battle Pass, třeba časem uvadá, když to máte každý co čtvrt rok další Battle Pass, vy víte, aha, nic mi neuteče, no ale tady by vám už něco utéci mohlo. Pojďme ale spíš na to, co tedy dokáže to experimentální vybavení. Už tahle ta první, no to není tabulka, ale ty tři odrážky, to je docela zásadní, protože tady máte úrovně vylepšení experimentálního vybavení. Jak jsem říkal, jsou tři úrovně. První úroveň, to je vlastně, odpovídá to standardnímu vybavení, tam nic zásadního nehledejte. Vylepšení pak druhé úrovně, to už je jako trofejní vybavení. No a úroveň 3 odpovídá vylepšenému vybavení, tedy bonovému. A teď už k tomu vylepšování jako takovému. Pro začátek informace důležitá, to experimentální vybavení všichni bychom měli dostat v úrovni 1 nebo na úrovni 1, nebudete to muset vylepšovat někde z 0 na 1. No a vylepšení z první úrovně na druhou bude levnější než z druhé na třetí. Tady to vidíte, 400 součástí a tady se také dostáváme k tomu, že tohle to je ta nová v uvozovkách měna. Já bych tomu říkal spíš součástky, protože vy budete sestavovat experimentální vybavení, takže spíše součástky, ale tady to má VGčko zatím jako součásti. Budeme to tak brát, takže 400 součástek, 2000 součástek. To bude vlastně ta nová měna, kterou budete sbírat za nejrůznější věci. Jestli jsem to četl správně a pochopil, tak by to mělo být ať už za různé mise, tak i za přihlášení a tak dále. To teď není podstatné, určitě to bude nějak jako dosažitelné a určitě vás to zase má stimulovat k tomu, abyste zapli vodko, hráli bitvy a tak dále. Jinak tady vidíte
Jaké jsou možnosti? Máte tady systém řízení palby, systém zvýšení pohyblivosti, souprava pro zvýšení odolnosti. To všechno můžete mít. A tady máte také tabulku, za kolik se vám vrátí těch součástek, když to budete rozkládat. Takže samozřejmě je tam nějaká ztráta, největší asi, no jakoby největší, poměrově největší je, když budete rozkládat to experimentální vybavení na té první úrovni. No a tady už nám VGčko ukazuje, co to vlastně všechno přidává. Tady systém řízení palby, tady vidíte, že dodatečný bonus poskytnutý vertikálním stabilizátorem, tam samozřejmě ještě budou tady tyhle ty konsekvence. První úroveň 7% k rychlosti zaměření, minus 7% k rozptylu děla při pohybu. Pak se vám to zvyšuje a je to až na plus 9%, respektive minus 11,5% z rozptylu děla při pohybu a otáčení. No ale pak tady máme také systém zvýšení pohyblivosti, tady tentokrát zase vylepšený, s vylepšeným otočním mechanismem je tam ten bonus. Tady už je to zajímavé, protože když půjdeme na tu třetí úroveň, tak dohromady, no ona i ta první, máte plus 7% k výkonu motoru, super, plus 5% k rychlosti otáčení věže nebo k rychlosti otáčení děla vozidel se stacionární kabinou, plus 5% k rychlosti otáčení vozidla, minus 5% k rozptylu, z rozptylu při pohybu otáčení vozidla při otáčení věže, plus 4 km k maximální rychlosti vpřed a plus 2 km k maximálce směrem vzad. No a když se přesunete na tu třetí úroveň, tak to už je o něch, protože na tom bonovém je to vidět nejlépe vybavení nebo v tom porovnání, plus 5 km k maximální rychlosti vpřed, plus 3 km vzad. No jo, ale kromě toho budete mít ještě plus 10% k výkonu motoru, plus 8% k rychlosti otáčení věže, k rychlosti otáčení děla vozidel se stacionární kabinou, plus 8% k rychlosti otáčení celého vozidla a minus 8% z rozptylu při pohybu otáčení vozidla a také při otáčení věže. A tohle vám zabere pouhý jeden slot. Jo, nebudete muset tam dávat otočný mechanismus a ještě k tomu turbo. Vy budete to mít všechno pěkně v jednom. Krásně to vidět na další položce, což je souprava pro zvýšení odolnosti. Zase opět je tam bonus s upravenou konfigurací. No a tady vidíte, plus 11,5% k bodům výdrže vozidla, což si myslím, že už je jako hodně zajímavé. Plus 100% k výdrži bedny s municí, palivových nádrží a motoru. No hlavně takové ty 430 a podobně, co trpí na bednu s municí, tak také to bude zajímavé. Plus 70% k výdrži podvozku, plus 25% k rychlosti oprav podvozku, minus 50% z postihu k době nabíjení a výkonu motoru při poškození modulů, což je také hodně moc zajímavé. A zase tohle všechno vám zabere jenom jeden jediný slot. Samozřejmě bude otázka, jak rychle budete získávat ty součástky, jak to bude snadné. Já si myslím, že úplně tak snadné to nebude a hlavně vy budete stejně potřebovat to vybavení jako takové, takže to nebude zase jako tak časté. Ale je otázka, ke kolika nakonec se pak dostaneme. Ale jasné, že pokud to bude ve hře, takže se o toto bude snažit, nebo že se bude snažit spousta hráčů tohleto získat a já se jim vůbec nedivím. A ještě trošičku důležitého povídání k mechanice toho experimentálního vybavení. Co já považuji za důležité, tak zmínit, že tady máte vlastně ty bonusy k tomu experimentálnímu vybavení. Jak se tady píše, hlavní bonus se projeví u parametru, který se v popisu zobrazuje jako první. Pokud se dá například o bonus poskytnutý turbodmychadlem, na vozidlo už nepůjde namontovat stejný typ vybavení. No a další hned odrážka, dodatečný bonus můžete získat z jiných typů vybavení, jednoho či více, nebo z různých mechanik. Dodatečný bonus nezahrnuje účinek daný vybavením, ze kterého byl bonus obdržen. To znamená, tady jak píší přesně, například plné obnovení výdrže podvozku po opravách obdržené z vylepšeného kalení. Což asi dává smysl. A hned ta druhá hlavní odrážka, experimentální vybavení kombinující bonusy ze dvou typů vybavení může být použito pouze u vozidel, která povolují montáž obou vybavení. To znamená klasicky, když máte tank se zásobníkem, tak nemůžete, vlastně máte tady například experimentální vybavení s bonusem hydraulického nabijáku, nelze namontovat na právě ty tanky se zásobníkem, logicky, protože nabiják mít nemohou. Pokud by si někdo myslel, že to bude kombinovat například ještě s nějakým dalším bonusem, například ze slotu, tak ho musím zklamat.
VGčku tady jasně píše, k experimentálnímu vybavení nelze získat dodatečný bonus ze slotu, a to bez ohledu na úroveň vylepšení, což si myslím, že je asi také fajn, to už by asi bylo moc. A pokud by vás napadlo odmontovat experimentální vybavení, což je klidně možné, třeba domarkujete nějaký tank a chcete to dát někam jinam, tak pokud tam máte to experimentální vybavení první úrovně, tak máte na to, nebo stačí vám na to jedna demontážní sada nebo 10 goldů, takže klasika. Ovšem, pokud už máte druhé nebo třetí úrovně, tak potřebujete 50 těch součástek, respektive 100 součástek. Takže i tohle to bude zajímavé, že vy vlastně budete případně utrácet i vlastně jakoby negoldy, takže pro někoho, kdo jako nemá goldy, tak bude vlastně lepší mít to experimentální vybavení, když je to taková trošku nadsazené, ale chápeme se. Tak a vracím se zase zpátky do garáže, kde jsme začali. Určitě tahle ta záležitost je dost zajímavá, už jenom z toho pohledu, že můžete si více uspůsobit ten, který tank hrajete, tak určitě nějakým způsobem ho více vyboostit. Teď je otázka, jak moc to ovlivní ten, který tank. Určitě je fajn, jako, že si můžete dát svůj oblíbený stroj do nějaké lepší sestavy. Na druhou stranu bude zajímavé, jak je sledovat, jak to půjde získat. Pokud by to mělo být tak, že prostě si to uhrajete, tak je to v pořádku. Každý máme k tomu stejné podmínky. Samozřejmě někdo nemá čas, někdo má čas, to už je prostě na každém z nás. Ale doufám, že VGčko to vyladí tak, aby to bylo skutečně nepřebůstěné. Jinak osobně mi to nevadí, protože zase musíme si uvědomit, že ten obchodní model je takový, že VGčko potřebuje hráče a my je také potřebujeme. My potřebujeme se každý navzájem, protože čím bude uvodka více hráčů nebo čím jich méně bude odcházet, tím je to pro nás lepší. Větší konfrontace, menší doba čekání na bitvu a zkrátka ta komunita jako taková, ta hra díky tomu přežije. Takže je to nějaký další stimul, proč třeba ten Battle Pass, pokud to tak bude z toho Battle Passu, proč to získat. Je to určitě zajímavé, že to kombinuje některé ty druhy vybavení. Zase, já bych úplně nepřeháněl to, když pojede nějaký tank o 1 km, 2 km rychleji než ten druhý. Jako je to nějaký střípek, ale buďme upřímní, pořád je to o tom, nakolik kdo střílí třeba goldy, nakolik kdo má jaký tank. Ono prostě špatný tank ani s tím experimentálním vybavením nebude najednou nějaká formule. Takže já jsem už dostarý na to, abych hned za vším viděl katastrofu a myslím si, že by to bylo zbytečné. Jsem samozřejmě ostražitý, uvidíme, co z toho vyjde. Samozřejmě tady třeba to bonové turbo plus 6 km za hodinu k maximální rychlosti před. No tak samozřejmě, kdo by to nechtěl u těch pomalých tanků. Uvidíme. Experimentální vybavení, jestli přijde do hry, asi ano, ale v jaké formě. Bude tam ta nová měna, bude zase důvod navíc, proč třeba to lotko zapnout. Uvidíme. Napište vy do komentářů, co si o tom myslíte. Možná to bylo všechno takové narychlo zmatené, ale myslím si, že možná když si to pustíte znovu, takže tomu všemu porozumíte, zkrátka budete moci získat hraním, pouštěním hry a tak dále, ale ne zakoupením, kus vybavení, které bude vyžadovat měnu, která teprve by měla přijít do hry, pomocí toho to budete vylepšovat a můžete si z toho složit trošičku jako lepší stroj. Ale asi toho experimentálního vybavení zase nebudou to nějaké desítky kusů, takže zase nepřeháněl bych to s tím, že aha, tak tady teďka hráči budou mít nějakou výhodu někteří a my zase ne, my zase ostrouháme. Takže napište do komentářů, jsem na to zvědav, když tak zareaguji. Každopádně pokud se vám video líbilo, můžete zanechat like nebo ji zazdílet, případně dát odběr mému kanálu jako vždycky a také můžete moji tvorbu a váš komentář ocenit takzvaným superdíkem, což je to srdíčko dole pod videem vpravo, tlačíte k like anebo dislike. To je všechno, díky moc, mějte se, já se budu těšit u dalších podobných informačních videí a samozřejmě recenzí replayů či návodu z vodka.